Honzo, jsme před začátkem letní přípravy. Jak vlastně pokračujeme s klubem, co se týče, řekněme, nějakých vizí? Zkus tohle naznačit. Vizí. Tak samozřejmě navázat na konec té loňské sezóny, kdy se nám podařilo nějakým způsobem zestabilizovat tu hru. Trenérský štáb na tom má obrovský podíl. Myslím si, že s tím týmem pracovali tak, jak ten tým potřeboval. A nakonec to vypadalo, že nebo bylo vidět a potvrdilo se, že ten tým jako může hrát tu druhou ligu velmi slušně. Měli samozřejmě, jsme zkrátky, měli jsme výpadky, ale myslím si, že na čem stavět a že se nám povede navázat tým na té sezóně, doufám. S každým létem a s každou zimou přichází změny v týmu. Někteří hráči odejdou, někteří přijdou. Zkus naznačit, jak vlastně tohle bude vypadat a co jste, řekněme, ve spolupráci třeba i s trenéry připravili. To se asi bude ukazovat během přípravy. Každopádně na začátku teď tu bude pár nových jmen, ale snažili jsme se udržet, řekněme, kostru týmu, jak jen to šlo. Snažili jsme se udržet velkou část kádru. Samozřejmě někteří hráči skončili, někdo ukončil kariéru a tak dále. Někdo chtěl přestoupit, někdo šel dál, takže jako samozřejmě změny přijdou, ale myslím si, že styl a nějaká základní kostra by měla zůstávat tak, jak je. Naznačil jsem to, zůstávají, a ty jsi to taky naznačil, zůstávají tady trenéři, celý realizační tým. Určitě jste s nimi hovořili o tom, jakým způsobem budete chtít, aby se ten tým prezentoval dál v téhle sezóně. Zkus tohle naznačit, proč třeba zrovna u trenérů, řekněme, se žádná změna nestala, předpokládám, že teda je tam spokojenost. Určitě. Tam samozřejmě asi všude to je o tom, že si musíme absolvovat výměnu názorů, ale myslím si, že ta práce byla vidět a že ten tým začínal dostávat nějakého ducha, začal mít nějaký styl, takže z naší strany byla spokojenost, ani jsme neuvažovali nad tím, že bychom chtěli měnit trenérský štáb nebo cokoliv ohledně něho. Základními stavební kameny jsou také určitě někteří, řekněme, důležití hráči, ať už je to Tomáš Pilík, Tomáš Wagner, možná že třeba Jarda Tregl a dál. Počítáte s nimi i pro tuhle sezónu? Tak věřím, že dneska tady budu začínat. Počítáme s nimi, moc rádi bychom je tady měli, ale samozřejmě to bude ještě o nějakých jednání teď v blízké budoucnosti. Všichni asi vědí, že taky tatínek je nemocný, ale dává se do kondice, takže jak vlastně jste si teď vlastně rozdělili během tohohle z toho, řekněme, jeho zdravotní dispozice, to fungování a to vedení toho klubu, určitě všechno na tvých bedrech. No ne, tak moc jsme si to nerozdělili, že jo. Je to všechno na mě teď samozřejmě v tuto chvíli, což je ale jako v pořádku, že on to tahnul 25 let, takže si myslím, že bych nad tím nepřemýšlel ani, že by to mělo být jinak. Už se o tom v tuto chvíli on je schopný nějakým způsobem komunikovat, já se k tomu nechci moc vyjadřovat, takže některé zásadní kroky spolu probíráme, ale on se soustředí na to, aby se dostal co nejdříve zpátky aby jsme tady mohli směle dál pokračovat. Určitě jedna z těch, řekněme, takových těch strategických otázek je to, že se v nějakých spekulacích řešilo, jestli požádáme o licenci, budeme hrát dál druhou ligu, ale jsme tady, takže druhá liga se jde normálně připravovat. Druhá liga, třetí liga. Mládež, makáme dál, chceme fungovat dál, nic by se nemělo měnit v tomhle. Určitě jste i dál, řekněme, v roli hledání partnerů a i dalších nějakých, řekněme, strategických jako partnerství, ať už je to třeba s městem nebo s jinými organizacemi. Jak tuhle věc jste zkusili řešit? Tak je to jako každý rok, je to velmi složité sehnat generálního nebo nějakého zásadního partnera. Objevili se noví partneři, někteří staří to ukončili, to partnerství, respektive jsme na ně nenavázali. Doba je dost turbulentní s tím, že když už jsme se vykopali z covidu, tak přišla válka na Ukrajině a tak dále. Takže spoustu lidí to tyhle věci ovlivnily, ale myslím si, že bychom mohli v brzké době přijít s postupnými oznámeními nějakých partnerů, kteří by mohli nám pomáhat do budoucna a mohli by to začít jako víc fungovat v tomto směru. Za pár minut půjdeme do kabiny, protože je vlastně první sraz Ačka před sezónou. Co vlastně zkusíš klukům říct, nebo co jim zkusíš vzkázat, aby si přenesli do té sezóny, která začíná?
je to asi každý rok nějakým způsobem stejné. Vždycky začínám příprava, tak si, jak já jim přeju hlavně to, aby jim držel zdraví, aby se potvrdilo, že jsou zdraví, aby si nic neudělali, aby jsme do té sezony mohli vstoupit v co nejlepší kondici, a samozřejmě to bude o tvrdý práci a nějakým týmovým pojetí, takže asi nic nestandardního, a hlavně jim řeknu, že tady jsem a že to jako funguje, že bychom chtěli, že chceme dál pokračovat, že to bude fungovat. To bude důležitý. Děkuju za rozhovor, Honzo. Já děkuju.